Čtvrtá policejní divize tankových granátníků SS vznikla 18. září 1939 na rozkaz Adolfa Hitlera. Na základě tohoto rozkazu bylo povoláno 15 803 mužů z řad Ordnungspolizei, kteří byli poté vysláni k výcviku na Truppenübungsplatz Wandern pod velením SS-Obergruppenführera a generálporučíka policie Karla von Pfeffer-Wildenbrucha. V počáteční fázi se divize nevyznačovala vysokou bojovou kvalitou a její vybavení nebylo na úrovni jiných divizí Waffen-SS. Navíc od členů této divize nebyl vyžadován stejný intenzivní psychický a fyzický výcvik, jaký byl běžný u ostatních divizí SS. Po ukončení výcviku byla divize přesunuta k západnímu valu. Během invaze do Francie byla divize držena v záloze v oblasti Reutlingen a Tübingen, zatímco jednotka Leibstandarte Adolf Hitler se nacházela na hranicích s Nizozemskem připravena na prolomení obraných linií výsadkovými a pozemními jednotkami. Čtvrtá policejní divize tankových granátníků byla nasazena do akce mezi 9. a 10. červnem, kdy zahájila přechod přes řeku Eisen a Ardenský kanál. Po několika menších bojích pokračovala směrem k argonskému lesu, kde se střetla se zadními vojsky francouzských sil následně postupovala směrem na město Les Islet, odkud byla stažena 20. července 1940. Po krátké době byla divize přesunuta do východního Pruska. Během počáteční fáze operace Barbarossa byla divize přidělena skupině armád Sever, opětovně jako záložní síla. Brzy však byla nasazena do bojů u Lugy, kde spolu s 269. pěší divizí Útočila na předmostí bráněné pěti sovětskými divizemi. Boje byly komplikovány bažinatým a zalesněným terénem, což vedlo k vysokým ztrátám, které dosáhly přibližně 2000 mužů. Dne 10. srpna divize dokončila obklíčení města, které spolu s 9., 690. a 122. pěší divizí následně obsadila. V říjnu se jednotka zapojila do bojů u Leningradu a v únoru 1942 byla oficiálně začleněna mezi jednotky Waffen SS. Od ledna dobře března téhož roku se účastnila akcí podél řeky Volchov, kde se hrála klíčovou roli při zničení sovětské druhé úderné armády, čímž si výrazně zlepšila svou bojovou reputaci. V lednu 43 byla nasazena na linii u Ladošského jezera, kde čelila hlavnímu náporu sovětského protiútoku a prolomení německých linií u Šluslburgu. Následně v únoru zaujala obrané pozice západně od Kolpina, kde se opět střetla se sovětskými silami. Během této doby dostala nové označení SS policejní divize pancéřových granátníků a její jádro bylo přesunuto do výcvikových oblastí ve Slesku, v Čechách a na Moravě. Zbytek divize byl reorganizován do bojové skupiny Kampfgruppe SS Policaj Division, která byla nasazena do obraných bojů v severním sektoru východní fronty až do 21. května 1944, kdy byla rozprášena. Po sformování nové čtvrté SS policejní divize pancéřových granátníků, která téměř dokončila výcvikový program, byly její části vyslány do horských oblastí severního Řecka, kde se zapojili do protipartizánských akcí a represí proti partizánům po přepadení německého konvoje u Klisury. Poté se divize přesunula do Bělehradu, aby posílila čtvrtou obrněnou armádu, která zde čelila značným ztrátám. Divize byla z tohoto sektoru stažena v lednu 45. Následovaly těžké boje při přesunu na Slovensko a lednový přesun do štětí v severním Německu. Odtud byla vyslána do bojů v Pomořansku a následně do Danzigu, dnešní Gdaňsk, kde se střetla s rychle postupujícími sovětskými silami. Divize zde byla obklíčena a utrpěla těžké ztráty v zuřivých bojích. Po ústupu z Danzigu byla divize evakuována po moři na poloostrov Hela a poté do Svinemünde. Po krátkém odpočinku jihozápadně od Štětína se divize zapojila do bojů při ústupu ze severního Berlína přes Labe do Wittenbergelencenu, kde se přeživší členové divize nakonec vzdali američanům. Čtvrtá policejní divize pancéřových granátníků SS představuje jeden z příkladů, jak nacistické Německo využívalo různé složky svého aparátu k podpoře vojenských operací a šíření své ideologie. Divize se účastnila mnoha klíčových operací druhé světové války a byla zapojena do válečných zločinů, které zanechaly dlouhotrvající dopad na Evropu. Její historie je příkladem brutality války a role, kterou Waffen SS sehrálo v rámci nacistického válečného úsilí.